Velmi vydařený koncertní večer, při kterém si na své přišli zejména milovníci romantických melodií, má za sebou Severočeské divadlo v Ústí nad Labem. Před několika dny zde ve spolupráci s místním orchestrem vystoupil celosvětově uznávaný klavírista Igor Ardašev. Divákům nabídl například dílo Petra Iljiče Čajkovského či George Gershwina. Hrálo se mi to hezky, je to moc pěkný sál divadelní a velice pěkné piano, které má spoustu barev a má duši, a to je u klavíru vždycky to nejdůležitější. Myslím, že moc hezky jsme si zamuzicírovali i s panem dirigentem Formáčkem a dá se říct, že hudba nás sjednotila. Igor Ardašev studoval na konzervatoři, později na JAMU v Brně pod vedením Inesy Janíčkové, kde v současnosti sám vyučuje. Absolvoval mistrovské kurzy vedené Paulem Badurou Skodou v Rakousku a Rudolfem Serkinem ve Spojených státech. V 80. a 90. letech se stal laureátem Čajkovského soutěže v Moskvě, soutěže Pražského jara, soutěže Královny Alžběty v Bruselu a soutěže Marjorie Longjacques Thibault v Paříži. Roku 1990 obdržel první cenu v soutěži Marie Callas v Aténách. Igor Ardašev, který patří ke klavírní špičce nejen v Evropě, na jevišti Ústeckého divadla nestál zdaleka poprvé. V minulosti totiž dvakrát vyhrál prestižní soutěž Virtuosi per musica di pianoforte, která zde probíhá už téměř 50 let. Na svou účast v tomto mezinárodním klání Igor Ardašev dodnes vzpomíná. Jsou to hezké vzpomínky, jsou to vzpomínky už velice jaksi v dávné minulosti, už je to skoro možná, nevím, 30 let, no ale tak samozřejmě to jsou věci, které dodali jaksi chuti do života a do práce a hezky se na ně vzpomíná. Při koncertě Igora Ardaševa bylo Severočeské divadlo zcela vyprodané.